Zdravím všechny, tady Father Nix, vítejte u prvního videa na tomto kanále a vítejte vlastně u něčeho nového, což samozřejmě nového, jako co se týče YouTube, asi úplně není, ale určitě něco, co chci vydávat pravidelně, a to nějaký ten Minecraft content. Dneska začínáme klasicky nějakým Survivorem a uvidíme, co všechno vymyslíme na tomto kanále. A my se rovnou už pustíme do toho. Asi klasicky začneme nějakým miningem. Dneska určitě nějaký základní suroviny si uděláme a posléze potom asi možná, pokud uvidíme, jestli to stihneme, pojedeme do nějakého dungeonu. A na tomto kanále bych rád natáčel nějaký, jak jsem už avizoval, Minecraft content, určitě Survivor, ale kromě samozřejmě Survivoru normálního nějaký mody, mapy a jednou týdně bych rád, vždycky byste se podívali na nějaký server a vyzkoušeli si tam nějaký minihry. Doufám, že vás bude content bavit, budu se snažit o to a my se rovnou teda pustíme do toho, s tím, že teda si ještě trošku natěžíme nějaké to dřevo na začátek a posléze natěžíme i nějaký ten kámen a celkově nějaký ty suroviny. Tak já jenom si tady ještě něco nastavím. Tak. To je dobrý. Takže... Takže uděláme si nejdřív jenom krumpáč. Takže zbytek si uděláme z toho cobblestoneu právě. Tak, dobré. To by bylo. Tak, natěžíme si i nějak trošku toho cobblestoneu víc. Protože vždycky cobblestone se bude hodit, ze začátku hlavně. A potom samozřejmě nějaký jídlo potřebujeme a ovce, no, to bude taky důležité nějak sehnat. Tak. Rád bych to zatím takhle na začátek udělal právě, že jednu sérii bychom měli jako Survivoru, klasického. A posléze bychom nějaký ten mod zahráli i jako modovaný Minecraft a jak už jsem avizoval i ty servery a mapy, jakékoliv. Jaký je parkour a i možná nějaký kop, uvidíme, co bude tak nějak jako k dispozici. Tak, myslím si, že na začátek koblu máme dost, že to bude zatím stačit, uděláme si nějaký tyčky ještě. A potom si určitě i natěžíme nějaký to dřevo, celkově nějaké věci a posléze asi pomalu potom půjdeme. Zatím asi barák to nemá cenu stavit, protože budeme převážně to v jeskyni ze začátku. Tak, já si určitě udělám tu furnaceu. Tak. Jasně. No a nějaké to dřevo teda natěžíme ještě párem. Jo, tady jsou ovce, což je super. Už jsem chtěl právě říkat, jestli máme šanci nějaký ovce najít, ale naštěstí máme. Tady koukám tady máme nějaká skulinka, tady je taky, takže nějaký jeskyně tady bude mít okolo, což je super. Tak já si asi rovnou postavím tu postel. Jo, a já si ji dal blbě, nevadí. Tak, super, by bylo. Tak, i nějaké jídlo si vememe.
tady je ještě dost zvířat, takže aspoň máme nějaký zásoby, co se týče jídla. A potom bych to viděl na nějaké těžení, určitě uhlí, abych jsme mohli pít to jídlo právě a celkově i mít torčky potom v tom dungeonu. A musíme jako brát nějaký semínka, já si nemyslím na to, meč. Tak a co to tady máme? Pěkná džuzna. Koukám, že tam už je to uhlí, jasně. No, já si tady asi netěžím nějaký ten dirt trošku, tak. A zkusíme se tam dostat nějak. Tak, to by bylo. Myslím, že to bude stačit. Se podkopou takhle. Tak, super. Jo, tak toho uhlí je tady dost, to je super. Ze začátku. Ze začátku určitě si myslím, že fajn. Tak, trošku toho uhlí vezmeme a tak, já si myslím, že na začátek asi to úplně krásně bohatě stačí. Myslím si, že trošku toho uhlí bude fajn ze začátku určitě. Tak to mi spadlo úplně až dolů. No a já teda bych radši, kdyby z kraje někde tady bylo železo, protože nemám úplně shield a docela štít by se hodil ze začátku, právě kvůli skeletonům. Ale jako, když tady tak nějak na to koukám, tak jako, ale creeper si nás všiml už, tak mít tady už první souboj takhle z kraje. No, fakt, jako pavouky. Dobře, no. Jau, ty si... Ježiš! No, tak. Tak co? Dobrý. Ej, ale kolik vás je tady? Tak jste se zbláznili, no. Tak kolik jich tady je, ale... Jo, tak tady to začíná bouchat. Fajn, tak jako děkujeme. Dobrý, přežili jsme trošku první útok, ale já bych fakt potřeboval to železo, protože jako uhlí je jako fajn, ale potřeboval bych železo, aby kdyby potkal, jo, super, máme železo, protože kdybych právě potkal skeletona třeba, tak právě na štít, tak asi můžu, já si rovnou asi tady opeču to. To byla voda nebo štít? Jo. Tak já jsem si říkal, co to bylo právě. A on to byl to, no. Tak to je jako fuck. Jak koukáme ještě právě na toho skeletona, jestli jako... Co nebo jak? Tak najíme se aspoň. Se nám doplnějí ty hápka. No a asi ho zkusíme zabít, no. Jinak to neuděláme. Au.
Dává docela damage. Docela dobrý damage dává. No, tak tady máme první docela vážnější fight. Protože úplně ještě to nemám to železo. Ale já bych ho právě potřeboval. Se netrefil. Tak ale. Dobrý, přežili jsme to. Ale rychle. Rychle to udělat, najíst se hlavně. No a potřebujeme co nejdřív si udělat štít, no. Takže ten map, ježiš, zombík, já zase tady fakt lek, protože, hej, co skáčeš? Jo, aha, tam ještě, tak dáme, pánové, asi trošku se budu muset vracet, jo, ona je noc ještě k tomu. No, tak to budeme muset nějak udělat. První ne, bude asi jo. Musím dál ještě trošku, aby mě to pustil spát, protože si myslím, že mě to asi úplně nepustí spát hned rovnou. Ale hej, ale já jsem daleko už, ne? Dobrý, super. No, tak první tlak jsme trošku přežili. Byl to trošku boj, ale zvládli jsme to. Tak, pořádně se najíme a aby nám hápka trošku zase přibyly. No a zkusíme získat, škoda, že mám jenom jedno, abych si tady udělal ten štít, ale bohužel jako. Tak kde je? Jo, on tam je i ten skeleton, aha. Přemýšlím, jak to udělat. Jo, teoreticky. Potom tady jako bych se skrčil, můžu. Trošku reakcí hudbička k nám došla. Tak kde jste? Jo. Pojď sem. Jo, tak jako ten frajer se trefil jako docela dobře, neříkám nic. No, tak já přemýšlím, co udělám. Nebo jak to udělám? Já mám fakt málo hápek. No, otázka, jak si to udělá, protože jako počkáme asi až budu mít plný HPčka a zkusíme to proběhnout prostě až k tomu furnace a rychle třeba si udělat štít. Že až budeme mít štít, tak budeme v pohodě. Jak jsme na to s dřevem? Jo, dřevo máme, to je super. Tak, budeme mít už plný hápka za chvilku. Fajn, máme plný hápka. Tak, můžeme běžet. Teda. A já nevím, kudy jsem šel, jako. Je tam, super. Tak, máme to. Dobrý. Tak to je háj. Ale dobrý, to jsou zombie, to zvládnem. Dokud tady nebude skeleton, tak jsme v pohodě, ale... Máme tady první dobrou bitvu teda, hned v prvním díle. Ten díl nebude jenom o craftingu a tak. Já mám vidím skeletona, doufám, že jako se nepůjde. Tak, rychle. Udělat si štít. Tak. A máme štít, super. Super, teď už nás klidně pan skeleton může atakovat.
Tak, já si tady ještě kopu. Co to bylo? Co to? Wow. Ježišmarja. To on zemřel. Jau. To se mi úplně nelíbí, ten frajer tam. Já nemám moc... Já doufám jako, že mě jako nezabije nějak, nebo jako... Vypadá jako teda hodně pozest. Bo já vůbec nevím, může nás jako zabít jako hůř, nebo... Vůbec nevím, jo. Uvidíme. Každopádně, vezmeme si nějaké uhlí. Uhlí se vždycky hodí. A asi bych to vrátil a vzal si nějaké jídlo. Protože to jídlo budeme hodně potřebovat v tom dungeonu a vidíme tedy co a jak. Tak, jak jsme naštěstí první tlak přežili a budeme doufat v lepší začátky potom, ale každopádně, myslím, že i koně dávají jídlo. Jo, ty dávají jenom tu. Ale, každopádně. Můžeme se aspoň udělat... aha, my se zvědáme. Je, to nic nedostaneš, jo, občas. Nevadí. Tak, uděláme si... Co je, jo. Jo, meč a samozřejmě potřebujeme si teď už natěžit nějaký to dřevo. Tak, já jsem si mohl udělat asi rovnou železnej, že? Když na to tak jako koukám. Slípky, to se hodí. Vajíčko dokonce. To je super. Tak jo, tak vezmeme si nějaké to jídlo. Tak, vajíčka děkujeme. Tak a půjdeme ho udělat. Tak a já zatím cestou tady nějaký nějaký to dřevo nasekám. Tak. Přemýšlím ještě kam, protože tady po okolí moc těch stromů není. Máme si jedný kn. Máme trošku energie víc. Tak, hele. Kráva. Se hodí taky to. Ne, tam nepadej, prosím tě. Nepotřeba. Kolik máme to? 3. To máme aspoň na bodky, no.
zatím. Ale chtěl by to... Každopádně asi těch víc to no. Tak, jdeme, ještě jdeme to... prší jo. Fajn. Oni se jako teoreticky hodí. Ty dýně, protože z toho potom můžeme dělat právě dýňový koláč. Jak to koukám. To je super. Tak, jak se nám to peče? Jo, za chvilku to bude hotové, super. A možná bych se vydal dál pro nějaké dřevo. Tak, můžeme to dopít, tak. A můžeme si zase rozbít. Tak, půjdeme dál. To bude asi malá kejvka tady. Ne. Kde bohužel nic není, nevadí. Tady je nějaká propast, ne, to je nic. Tady toho dřeva bude dost, tady přede mnou. Tady můžeme tam. Asi nemůžeme si dělat to úplně asi nepotřebujeme. Tak, super. Fajn. Tak jo, takže můžeme si natěžit nějaký to dřevo. No, hlavně je noc, takže já bych udělal úkryt trošku. Tak a vyspal bych se, protože bude to tak lepší pro nás. Tak jo. Už neprší, super. Tak jo, tak ještě natěžíme nějaké to dřevo. A koukám, že ten čas utíká rychle, když člověk nějak ze začátku jako nějak sbírá ty suroviny celkově nebo fajtí, takže. Ale tady je super místo, tady bych to asi klidně i ukončil. Můžeme se tam podívat v příštím díle. Rád bych v příštím díle teda nějaký ten armor a uvidíme tedy, co dál uděláme. To jsem nechtěl, to taky ne. Ano, F5. Tak jo, já děkuji, že jste sledovali dnešní video. Pokud se vám video líbilo, prosím, budu moc rád za palec nahoru. Budu za to vděčný a uvidíme se určitě u dalšího videjka. Uvidím, co to bude, jestli teda zase Survivor nebo tak. Ale každopádně možná ty videa budu přetáčet trošku, udělám jich víc za ten jeden den, ale každopádně bude toho contentu dost.
Takže děkuji, že jste sledovali dnešní video. Mějte se a čus.